Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tady jsem s mistrem světa, Dominikem Klimkem. Čau tě. Takže ukážeme vám nějaký trénink společný, dáme nějaký freestyle, nějaký komba a uvidíte pořádný bomby tady. Od dvoch majstrov republik a já bych ještě dodal, že nacházíme se v Čaci, kde Tomáš bude aj o dva týdny, Tomáš tu je druhýkrát, tuším. Je to tak. A o dva týdny tu bude znova aj na našej akci, takže teraz si jde připravit hrazdy, aby potom na exhibici ukázal bomby. Přesně tak. Takže pojďme na to. Přesně tak, tady se dívejte a bude to velký. Wake up every morning with my head up in a daze. I'm not sure if I should say this, fuck, I'll say it anyway. Everybody tries to tell me that I'm going through a phase. I don't know if it's a phase, I just wanna feel okay, yeah. I battle with depression, but the question still remains. Is this post-traumatic stressing or am I suppressing rage? And my doctor tries to tell me that I'm going through a phase. Yeah, it's not a fucking phase, I just wanna feel okay, okay. Yeah, I struggle with this bullshit every day. And it's probably cause my demons simultaneously rage. Did a bleed on nice. Wow. Ty kokos. Takový full sand. Drž. Ty vole, bez rozsvíčky. Dobrý jak. Nice. Pojď si, pojď. Krásná, nice. A drž. A pojď ho. Mám tu aj sandwich v taške, neviem. A čo je na obed? Dobre, dobre. Jak si chvíľa, nie, mne sa to otočilo. Paráda už je. Dobre. Nice. Pekný, pekný. Ja to nechápem, ty vole. To je úplne na konci asi. Ja dúfam. Yes, je to tam. Co to ty kokos! Jaké? Ty vole, to je čistý. Cože? Nazdar lidi, máme tady dneska druhý den, jak jste mohli vidět včera, tak jsme sjeli nějaký trénink v Čaci s Dodem a dneska už máme druhý den, nacházíme se teďka v Prešově, protože jsou tady velký závody, je tady mistrovství Slovenska, kde vlastně já budu dělat po roce freestylu, takže já jsem si říkal, že je škoda, abych vám z toho neviděl nějaký záběry,
Já sice budu v porotě, ale moje úžasná přítelkyně mám udělat nějaký videa tady kluku ze Slovenska a prostředu vám tady nějaký záběry těch nejlepších z toho freestylu. Takže užijte si video a vidíme se příště. Čus. To je macek. Ty kokot. Matej, klimek! Áno!